krásné bezramové zasklení. To je dnešní téma, které by jsem vám prostřednictvím tohoto vysílání rád zprostředkoval. Máme tady krásnou kombinaci hliníkového zasklivacího systému bezrámového s dřevěnou konstrukcí. To je předmět dnešního dílu. Doufám, že se vám bude líbit. A je tady spousty detailů, technických fines, který by jsem vám rád představil. Dobrý den, jmenuji se Rostě Karásek a dnešním obsahem a předmětem ukázky je bezrámový systém Patio Living Move. S tím vlastně jsme odstartovali ukázku velké sestavy, která je dvoudílná, s otvíráním na oponu, s možností odpojit křídla z každé strany. To je kouzlo tohoto systému, který se vám budu snažit ukázat i v praxi a umíme vám vlastně zprostředkovat i technické vychytávky, prostě úplně finesy, které u této zakázky jsme mohli zrealizovat. Tím bychom mohli začít. V podstatě se můžeme teda přesunout ke stěně, která má několik možností, jak ji obsluhovat. Nebo v podstatě si ukážeme, jak ji obsluhovat. Je to jednoduché. Takže můžeme přistoupit. Jedná se o bezrámový systém a použité je bezpečnostní tvrzené sklo. Všichni naši zákazníci od nás dostávají tvrzené sklo při takovýchto aplikacích a na výjimky reagujeme tak, že opravdu projednáme tu šanci někde použít obyčejné sklo. Do těchto systémů patří vždycky bezpečnostní sklo. Nenechte se unést nízkou cenou, bezpečnostní sklo má svoji cenu a není možný ho pořídit prostě za nějaký prostě úžasně nízký peníze a že by to teda potom mělo tu svoji vlastně jakoby hodnotu. Bezpečnostní sklo se chová tak, jak se chová a má velkou výdrž a v podstatě velkou odolnost a proto je to teda temperované sklo pro ten účel vyráběné a to je podstatný. Takže tady jsem teď ukázal rozpojení oponovitého systému. Říkáme tomuto ovládání na oponu, to znamená z prostředka do stran. A viděli jste tu jednoduchou možnost vlastně jakoby ty křídla spojit nebo rozpojit šlápnutím na tuhle páčku, zacvaknout, už jsou spojená. Tím, že mám to křídlo zajištěné i vpravo na konci, tak vlastně ta sestava už je propojená a jediný díl, který je odhátnutý nebo odpojený od boční stěny, je tamto vstupní křídlo, který má zvenku dokonce i vložku na běžný klíč. Vychytávka je to tak veliká, že bych vám potom na závěr ještě ukázal, čemu se dá předejít, když je použitý tento zámek. V jiných případech, když budeme mít na těch sestavách všude tyhle ty pacičky, vlastně, které obsluhujeme nohou, tak se vám může stát, že si za sebou zabouchnete a tím pádem se zvenku zpátky už těžko budete dostávat, pak když jste si nenechali otevřenou předsíň nebo okno z jiné stěny domu. Takže budeme se podívat dál. Tomuto teda budeme říkat jako boční stěna. Boční stěna je složena ze čtyř skel a jak jste si všimli, můžu odpojit křídlo z pravé strany stěny domu nebo opět máčknu páčku, odpojím z levé. Otvírám si tu stěnu z každé strany libovolně, kdykoliv, jak potřebuju. Tady je to teda nastavený a vymyšlený tak, že obsluhujeme tady toto pravé křídlo. Otvíráme si na průchod, nebo vlastně celou sestavu skládáme do maximálně otevřeného stavu, který vypadá takto. Je to kaskáda křídel, který mají vzájemně odstupy a je to způsobený tím, že tam jsou takové jako zachytávací pacičky, které vlastně jakoby uchopí to další křídlo a posouváme druhý a takhle vznikne vlastně jakoby ta sestava zapřažená. A samozřejmě ten hlavní rozdíl první je rozdíl vlastně celý ty pacičky, jako je vidět tam na té straně. Takže se nedá říct, že se čtyřma křídlema otvíráme tři čtvrtiny, ale je to tady o nějaký procentičko méně.
Koleničky, v tomto případě, všimněte si, byla vyspádovaná podlaha, vytvořili jsme klín, který vlastně vyrovnává rovinu té kolejnice oproti té dlažbě, která je ve spádu. To umíme digitálně změřit, umíme se s tím pohrát. Myslím, že to je detail, o kterém byste měli vědět, že se s tím zabýváme takhle dokonale. Samozřejmě jsou způsoby jiný, můžete zaregistrovat a jinde vidět. Co šroub, to podložky, veme se montážní pěna. A pak to teda taky nějak je ucpaný, ale myslím si, že tohle ten detail stojí za to a je prostě pěkný. Tato sestava má svoji individuální výšku, tato sestava má svoji výšku, vycházeli jsme opět zase z nějaký roviny, podélní roviny, celý přední stěny samostatně, každá stěna bude mít svoje zaměření a tím zaměřením vlastně vznikají pro každou stěnu rozměry. Všechno je s přesností na milimetr, takže to je věc, která i při zaměření je poznat, jak nás to zajímá, jak si vážíme vaší důvěry a jak proces měření probíhá zdlouhavě, možná teda dlouho na vkus někoho, kdo by to změřil za 5 minut, vzal by si 3 rozměry a měl by taky změříno. My ty vůle samozřejmě pak máme procentuálně podstatně menší a ta stěna pasuje víc na přesno. K našim montovaným stěnám samozřejmě nepřichází zedník, který by pak tu mezeru, která by tady vznikla, zapravil zednicky, takže my se trefujeme jakoby s tou přesností co nejvíc ke svislému strámku, ke svislé stěně, anebo zase řešíme nerovnost, nesvislost nějakým vyrovnávacím prvkem, který ovšem neumíme rozpoznat z fotek a z úvodních informací, které nám zasíláte, takže nezlobte se, tenhle ten detail bychom řešili až na místě konstruktivně, jak nejlépe by vycházelo. Zde na této stěně vidíte taky prvek přidaný teda na stěnu, kdy jsme šikovně teda vyřešili napojení. Vaznice tímto dílem vyrovnáváme soklík, který vlastně vyčnívá z fasády a napojili jsme vlastně i ten bezrámovej trojúhelník. Takže to by bylo k těm posuvným, nebo k této posuvné stěně. A když už tady stojím, tak by se ještě kamera mohla teda zabývat společně se mnou a představíme vám bezrámový fix, který jsme měli potřebu usadit tam, kde máme stěnu a stěna byla daná tím, kde máme rohový sloupek. Tudíž krokvice s tím při stavbě dřevěné konstrukce neměly žádné souvislosti, takže krokvice jsou tam, kde jsou a tím pádem nám to nevyhovalo. My jsme si teda trojúhelníkem vyřešili přesný úhel polikarbonátové střechy dutinkové. Zde se jedná teda o dutinkový polikarbonát mléčný, který už měl zákazník před tím, než jsme přišli měřit a střechu si zvolili. My jsme se teda trefovali na úhel s přesností na milimetry na desetiny stupně a vytvořili jsme propojení s krokvicí, pevný propojení s krokvicí, tím, že jsme použili teda zase tvrdé nebezpečnostní sklo s propojením na krokev a usazení vlastně na tomto odrovném profilu, který nám tvoří vaznici. A možná byste si toho ani nevšimli a proto je ten vyrovnávací prvek nazýván u nás i bezrámovým. Takže kdybychom se ještě s kamerou mohli podívat tam na ty vstupní dveře, to všechno by bylo při pohledu zevnitř, pak bychom se mohli přesunout ještě ven a mohli bychom zmínit ty další okolnosti, které tuto zakázku provází od začátku a věřte, že dneska, když to vidíte hotový, tak to jsou věci, které prostě jsou jasné, protože jsou vidět, jak jsou hotové. Ale jsou situace někdy pro nás těžké, kdy musíme na to řešení přijít. Musíme se rozhodnout, že to řešení neovlivňuje jiné řešení, nebo že to neblokuje prostě nějaká jiná technický detail, který by blokoval naše rozhodnutí první. Takže bereme širší souvislost všech detailů, které vlastně jakoby na sebe navazují a všechny by měly být synergie, měly by být vlastně jakoby navzájem se podporující. Takže samozřejmě ty rozhodnutí vychází až z toho našeho přesného zaměření, kdy i ty čísla, které proměřujeme, nám napovídají vlastně čemu nebo k jakému řešení se přiklánět. Toto je finesa. Je to zámek. Zámek, který má obsluhu z vnitřní strany tímto motýlkem a motýlek funguje
Takže prostě nejen, že teda vyjede jazyček jako vodorovně, ale vyskočí jazyček i dolů. Tím je samozřejmě té podstata toho zámku pro posuvný systémy, že teda se zachytí za stěnu tohohle z toho protikusu. Ale zvenku máme zámek, který je jenom pro klíč a vůbec neovládá při nějakým prostě pohybu rukou ten jazyček. Až když tam vložíme klíček, tak s tím klíčkem vytvoříme tohle z toho vysunutí. Takže tohle to je věc, která vám zařídí to, že se prostě nemůžete zabouchnout. Vždy prostě přijdete k těm dveřím a když tudy odejdu, zvenku zabouchnu a to teda, že přivřu dokonale, pořád nemám zajištěno. Až bych měl klíček, mohl bych otočit v zavřeným stavu a tudíž je to z mojí strany zvenku zavřené. Ano, takže tohle to je věc, kterou bychom doporučili v případech, kdy potřebujete touto zasklenou částí odcházet z domu. Nebo odcházet a přicházet zvenku. A to tak, kdo má klíček, tak by teda si mohl odemknout. Říkáme tomu oboustranné zamykání. Všechny tyhle ty pacičky, co jsme vám ukazovali, budou vždycky zevnitř. Když budete chtít, tak ho dáme i zvenku. Ale pacička zvenku znamená, že to je odjistitelný kýmkoliv i bez klíče. Takže tyhle ty detaily je pak třeba skloubit a vlastně tím, že vyřknete všechny svá přání a sdělíte nám vlastně jakoby ty svoje vize a plány, které chcete s tím užíváním jako si užít, tak nám to prosím sdělte a budeme se snažit vlastně vám na to vytvořit ten koncept, který by vyhovoval. Každá vaše informace je pak pro nás vodítkem, které vlastně může změnit koncept toho řešení. Bezrámového systému Patio Living Move, který vlastně jakoby hovoří o té bezrámovosti, zde se teda týká toho individuálního pojetí, kdy zákazník zvolil do tohoto prostoru tu šedivou dlažbu. Proto je i bezrámový systém v šedivém provedení RAL s eloxovanou spodní kolejnicí. A mně se moc líbí ten detail, ty kombinace šedivá prostě s přírodní barvou dřeva nebo samozřejmě s dřevěnou konstrukcí do hněda tónovanou. Prostě mi to přijde úplně wow, prostě krásný. Je to jeden z případů, který ukazuje i tu odvahu zkombinovat něco, co jsme vám neměli šanci ještě představit. Ve videu ještě vůbec ne, je to první vlašťovka toho, kde ukazujeme kombinaci šedího se dřevem. Jinak v našich případech bylo o tom, že jsme hledali a umíme to samozřejmě také zvolit zakázkovou barvu tak, aby ladila se dřevem. Sranda je to, že vlastně pak nemusíte vnímat, jestli to je přidaná věc, která není dřevěná, když se trefí ta barva. Umíme u tohoto systému i dřevodekorit. Dřevodekor znamená už potom nejen barvu, ale i něco, co bude znázorňovat kresbu dřeva. Zrovna tak jako u plastových oken máte imitaci dřeva, tak tady bychom teda mohli se bavit o imitaci dřeva. Takže jsme vně zasklené pergoly, můžeme tomu říkat dneska i altán, a zde se teda můžeme podívat na ty věci, které jsme zařídili tak, aby to bylo v souladu s tím zadáním zasklít sklem z vnější strany, aby takzvaně dřevo zůstalo doma, byť teda ten rohový sloupek tak úplně nevypadá, ale zde teda vidíte náš nápad v podstatě jakoby si vynést vlastní jakoby profil, který se stal v horní části úrovní podlahy, protože zde pod tohle s tou vrstvou je izolace, do které jsme kotvit nemohli. Takže jsme posunuli kotvení o kus níž a zařídili jsme si vlastně jakoby tu rovinu podlahy vysutou. Zde na tomto detailu je vidět vlastně jakoby ta předsazenost, říkáme tomu předsazená montáž, v tomto případě vlastně individuálně ještě, speciálně. Tupl speciálně a je to teda o tu část těch 5 cm předsazený vně. Tím jsme propojili vlastně jakoby se s podlahou, ten detail zevnitř byl pěkný a nahoře vlastně máme to vynesení zařízený vlastně jakoby z té dřevěné vaznice vytvořený nový strop a tomuhle tomu budeme říkat předsazená montáž. A na závěr na zmínku jsme firma Karásek, naše stránky jsou www.karasek.cz a u nás najdete i bezrámové a rámové systémy. Všechny systémy jsme vybírali s maximální pečlivostí, abyste s nima mohli být dlouho a výrazně spokojeni. Takže
Volba systému je v podstatě na vás a na technické dispozici stavby, s kterou vám pomůžeme, a ne všechny systémy jsou vhodné na všechny aplikace. Od toho jsme tu my, jsme specialisti na zasklívání, pergol, teras, jsme specialisti na stínění, takže umíme skloubit i stínění se zasklívacími systémy u vás, na vaší stavbě, na vaší realizaci, a s tím se vám budeme snažit maximálně pomoct. Prostě s vaší důvěrou věřte, že vznikne takhle krásná věc a takovýhle dílo prostě, který má své kouzlo, a to je prostě bomba. Takže zatím zdravím, jmenuji se prostě Karásek, stránky www.karasek.cz, a nashledanou. www.karasek.cz. A teď se můžete podívat na další videa, například rámových systémů zde, anebo další videa bez rámových systémů zde. Vše ostatní na stránkách www.karasek.cz.